Muž totiž není z ženy, nejbrž žena z muže. Vždyť nebyl stvořen muž kvůli ženě, ale žena kvůli muži. Proto musí mít žena na hlavě znamení moci kvůli andělům. Avšak v pánu není ani žena bez muže, ani muž bez ženy. Nebo jako je žena z muže, tak také muž skrze ženu a to všechno je z Boha. Sami posuďte. Je vhodné, aby se žena modlila k Bohu nezahalená? Neučí vás sama příroda, že nosí-li muž dlouhé vlasy, je mu to pro ostudu, ale nosí-li dlouhé vlasy žena, je jí to k slávě, neboť dlouhé vlasy jsou jí dány místo pokrývky. Kdyby však měl někdo sklon se přijít, takový zvyk nemáme ani my, ani boží sbory. Hospodine, pane Bože, my děkujeme i za tuto část tvého slova. Bože, prosíme tě o to, aby si nám dal moudrost, jaký porozumět. Prosíme tě o vedení tvým svatým duchem. Bože, prosíme tě o to, abychom i skrze tuhletu část 11. kapitoly mohli růst, mohli tě poznat více a mohli být proměňováni do podoby Pána Ježíše Krista. Děkujeme za tvé slovo i toho dnešního rána. Amen. Můžete se posadit. A toho dnešního dne před sebou máme Složitý úkol. Nevím, kolik jste slyšeli ve svém životě kázání na první list korinským na 11. kapitolu, druhý až 16. verš. Kolik z vás jste slyšeli kázání na pokrývky na hlavách, když se modlíme, nebo když korinčtí prorokovali. Já se musím přiznat, že si nepamatuju, že ve svých 33 letech bych slyšel v církvi kázání tady na tu kapitolu. To znamená, některá kázání jsou jednoduchá, protože k ním přicházíte a už jste tu pasáž slyšeli vyloženou mnohokrát a už zhruba víte, o čem ta pasáž je a, a, a slyšeli jste to v těch zborech, kde, kde jste vyrůstali a, a je to potom jednoduché pro kazatele o té, o té pasáži mluvit, už ji má zažitou, ale první list korinským, jedenáctá kapitola, druhý a šestnáctý verš, já osobně jsem nikdy až do zhruba... Uh, před dvěmi, třemi týdny neslyšel jedno jedno jediné kázání. A ty kázání, která jsem slyšel, bylo jenom kvůli tomu, že jsem velice intenzivně musel hledat, co na to už ostatní lidé kázali v tom procesu té, té mé přípravy a studia a komentářů a písma a mluvení s nejrůznějšími lidmi. A tak jsem to oddaloval tak nejdál, jak to šlo. A, ale dnešního dne už to, už to více oddálit nejde. Ještě mě napadlo, že bych o půlnoci zavolal Jonathanovi, případně bratru Petrovi a, a řekl jim, že jsem nemocen a, nebo, nebo, hodil nějakou takovou nemoc a, prosila prosil, aby kázali a, a, měl ještě týden na, to se, na tu pasáž podívat. Ale, ale manželka mě řekla o půlnoci, řekla, bylo by dobré, aby si šala kázal. Tak, a, tak, jsem, tak jsem dnes tady a, a my máme před sebou velice zajímavý text. A já si myslím, že je vhodné, abych na začátek tomu textu zmínil dvě věci. A je mnoho vykladačů písma a mnoho kazatelů, kteří přijdou k tomuto textu a řeknou, pokrývka hlavy a ty věci, které jsou tam napsány, jsou kulturní. Byly spojené s korinskou kulturou a v Korintu byly prostitutky, byly ženy feministky a ty vyjadřovaly ten svůj feminismus nebo tu svoji prostituci tak či onak. A, a Pavel chtěl, aby ženy, které jsou ve schromáždění, nevypadaly stejně jako ty prostitutky nebo feministky, a proto jim říká, aby si zakryli hlavu. A, a je, je, musím, musím přiznat, že to je většina těch kazatelů, většina vykladačů písma, většina komentářů k tomu přistupuje tímto způsobem. A Já toho dnešního rána nevycházím z této pozice. A chtěl bych, abyste věděli, že to neznamená, že příští týden budeme u vchodu rozdávat šátky a vy se musíte modlit se šátkami na hlavě. Ale já jsem tu pasáž bral velice zodpovědně a snažím se, stejně tak jako bratr Petr nebo kdokoliv jiný, kdo je tady zakazatelnou, brát každou tu pasáž velice zodpovědně. A já ji dneska ráno nemůžu vykládat způsobem, že se jednalo o kulturu. A chtěl bych vás pozvat k tomu, abyste se na tou pasáží zamysleli spolu se mnou, a abyste ji hned neodmítli s tím, že pokud jste někdy o ní něco slyšeli, tak to bylo kulturního a dneska teda už tomu nemáme co říct. Ale abyste, abyste přemýšleli o těch argumentech, které tam Pavel dává, a zvážili, jestli jsou kulturní, a nebo jestli, nebo jestli vychází od někud, od někud, z, nějakého, z nějaké jiné strany. To znamená, to je to, co já bych chtěl toho dnešního rána udělat. A na začátek, jenom abyste věděli, že, že nejsem úplný podivín a že nejsem jediný, kdo se vydal touto cestou, tak vám jenom přečtu tři, tři krátké citáty. Ono je vždycky dobré citovat někoho, kdo je kazatelem nebo vykladačem písma déle, obzvláště když přijde nějakou kontroverzní pasáž. Tak já vám chci, chci přečíst tři citáty. První je od. S. Louise Johnsona, který je doktorem, kazatelem, teologem, už je tedy po smrti, ale ten napsal, je pokrývka hlavy pouze kulturní záležitostí? Mnoho lidí to dnes tvrdí a říkají, že, tato, že této pasáži právě kvůli tomu nemusíme věnovat pozornost, ale žádný argument, který Apoštol Pavel v této pasáži dává, nemá co dočinění s kulturou. Každý jeho argument je napojen na trvalé skutečnosti, skutečnosti, které jdou za nejrůznější kultury. Dr. R.C. Sproul, který je presbyterním teologem, kazatelem, ředitelem biblické školy, napsal, mnoho vykladačů písma připisuje skutečnost toho, že Pavel chtěl, aby ženy nosily při modlitbách pokrývku hlavy skutečnosti, aby ženy ve schromážděních nevypadaly jako prostitutky. Co není v pořádku s tímto typem spekulace? Naše znalost Korintu v prvním století nás dovedla tak daleko, že Pavlovi vkládáme do úst, odůvodnění, které je naprosto v rozporu s odůvodněním, se kterým přichází on sám. Jinak řečeno nejen, že vkládáme do apoštolových úst něco, co neřekl, ale na druhé straně ignorujeme to, co nám sám řekl. Pokud by Pavel nedal žádný důvod pro pokrývku hlavy, potom bychom měli důvod snažit se tento důvod doplnit na základě našich kulturních poznatků. V tomto případě ale nám sám Pavel dává odůvodnění, které je založené na stvoření, a ne na zvyku korinských žen nebo prostitutek. A ten třetí citát, než se vrhneme do toho, do toho našeho textu dnes je od Daniela Volise. Daniel Volis je jedním z nejlepších učitelů dle mého mínění řečtiny. A má takovou zajímavou životní zkušenost. Naučil se řecky, začal učit novozákonní řečtinu studentům a dělá ohromné projekty s těmi původními manuskripty. A jestli si to dobře pamatuju, tak je to právě on, který měl úraz hlavy a naprosto ztratil paměť v oblasti řečtiny. To znamená, když se když se probudil, tak si pamatoval, kdo je jeho žena, pamatoval si, kde bydlí, ale cokoliv bylo spojené s řečtinou, tak, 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 tak měl vymazáno z hlavy. A on se podle svých knížek, které v minulosti napsal, znovu naučil řecky a dnešního dne znovu vyučuje řečtinu na, na seminářích a, a pokračuje v těch jeho bádání, v těch řeckých manuskriptech. A, a doktor Wallis napsal tvrzení, že se v této pasáži jedná o skutečnou pokrývku a že význam této pasáže je i pro dnešní den, je v určitých ohledech nejjednoduše obhajitelným pohledem exegeticky a na druhé straně nejhůře přijatelným pohledem prakticky. Skutečně, skutečné nebezpečí, tak jako vidím já, říká Volis, je v tom, že mnoho křesťanů ignoruje tuto pasáž, protože jakákoliv forma její poslušnosti nám není přijatelná. To, co Volis říká, je, když se podíváme na ten text, když se podíváme na tu řeštinu, tak to nejjednodušší, jak to vyložit, to, to co dává nejlepší smysl podle něho je, vzít to tak, jak to leží a běží, že je to i pro dnešní den, ale uvědomuje si, že na druhé straně, minimálně v té naší západní kultuře, je toto to nejhůře přijatelné, protože jednoduše už to nemáme zažité. Že? Kdyby jsme byli na Ukrajině, kdyby jsme byli v Rusku, kdyby jsme byli v Rumunsku, ta situace by byla jiná, ale pro nás v západních zemích to tak není. To znamená, v těch 16 dlouhých verších, které my máme před sebou, já se pokusím zmínit pět bodů. A my se nacházíme v další sekci toho Pavlova listu do Korintu, a v této v sekci od 11. do konce 14. kapitole Poštol Pavel se bude vypořádávat se třemi věcmi, se třemi problémy, které se týkají toho, když se Korintané sejdou k těm společným schromážděním. Ta první věc, se kterou se vypořádává, je autorita muže, pozice ženy, právě ta pokrývka hlavy, to je ten první problém, který on tam rozebírá, pozice muže a ženy, a jak se tato skutečnost projeví při společném ucívání. Potom v těch dalších týdnech se bude zaměřovat na památku večeře páně, jak slavíte památku večeře páně, kdy se sejdete dohromady, co děláte, jak to vypadá, co dělat nemáte. A potom z té památky večeře páně se Apoštol Pavel přesune do řešení věcí kolem duchovních darů. A duchovní dary byly zneužívány v korinském sboru a Apoštol Pavel řekne, když se společně sejdete, když jste na těch společných bohoslužbách, když jste na tom společném schromáždění. Tady je, jak by mělo vypadat vaše používání duchovních darů. A tak máme před sebou mnoho kontroverzních věcí. Máme před sebou věci, které nejsou jednoduché. Máme věci před sebou, které, na kterými je dobré se zamyslet, ke kterým je dobré se vrátit, na kterými je potřeba rozjímat, proč Protože věříme, že veškeré písmo je vdechnuté Bohem. Věříme, že veškeré písmo je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování, k výchově ve spravedlnosti, aby boží člověk byl takový, jaký má být důkladně připraven, vystrojen ke každému dobrému skotku. A tak kdybyste se mě zeptali, mě osobně, jestli je tohleto pasáž, kterou bych jsem si někdy ve svém životě vybral k tomu, abych na ní kázal v neděli ráno, tak tohle je pravděpodobně ta poslední pasáž, na kterou bych chtěl kázat. Ale, ale, v tom je ta nádhera toho, když procházíme biblické knihy, verš za veršem, kapitolu za kapitolou, rozpoznáváme, všechno je důležité, všechno je k našemu prospěchu. Bůh nás chce skrze všechno něco naučit. A my před sebou máme pasáž, kterou já bych v životě v neděli ráno nekázal, ale to je, kde dnešního rána jsme a to je, na co se potřebujeme zaměřit. A tak v těch pěti nebo šesti bodech pojďme se do toho pustit. A Pavel tuhle tu novou část svého dopisu začíná pochvalu. Všimněte si, že v druhém verši Pavel říká korinským v té nové sekci, v, v, tom novém paragrafu, v té, v té, nové myšlence, v té nové etapě toho dopisu, on jim říká, chválí vás, bratři, chválí vás, korinští, že ve všem nám nepamatujete, ale nejen to, ale že se držíte mých pokynů, jak se mám je předal. My vidíme, že v 11. kapitole přichází pochvala, že po co v těch deseti kapitolách bylo napomenutí za napomenutím, a kdy, kdy, kdy byl stezk a úzkost z toho Pavlova srdce vůči korinským, v druhém vrši 11. kapitoly Pavel říká, chválím vás, korinští, chválím vás, bratři, za to, že se držíte mých pokynů, tak jak jsem vám je v minulosti předal, že se držíte věcí učení, nařízení, tak jak jsem vám je ve svém apoštolství předal. Byla spousta věcí, za které já počítal Pavel Koninské chválit nemohl, ale tohle byla jedna z nich. V této věci vy se držíte v mých nařízení, vy se držíte toho učení, tak jak vám bylo předáno, jak vám bylo oznámeno. A ten první bod, který máme od verše 3, by se dal nazvat: Biblická role muža a ženy a jsou odrazem Boží trojice. To, co nám Pavel bude ukazovat od verše 3, je, že když přijde na roli muža a ženy, tak se jedná o odraz, Boží trojice. A to vidíme ve verši 3. On říká, uh, chci, abyste věděli, že hlavou každého muže je Kristus, hlavou ženy je její muž a hlavou Krista je Bůh. A tak uh, tady máme ten hlavní princip, který je v této pasáži, uh, který je naprosto stejný, který je neměný, který je nezměnitelný, který přesahuje jakoukoliv kulturu, který přesahuje jakýkoliv stát nebo jakékoliv časové období. Uh, Tohle to není spojeno s kulturou a poštol Pavel veden duchem svatým říká, že hlavou každého muže je Kristus, hlavou ženy je muž a hlavou Krista je Bůh. To je to, co učí celé písmo, ne pouze a poštol Pavel v tomto listu. A muž a žena mají různé role, mají různé poslání, mají různé funkce, mají, mají, různou, mají různý popis práce, který je jim dán pánem Bohem, a mají různé úkoly, a, ale přesto jsou si rovnoceni, přesto jsou na stejné, na stejné úrovni. A tenhle ten svět, ve kterém my žijeme, svět, který nenávidí Boha, svět, který nenávidí písmo, svět, který chce být autonomní, nezávislý na pánu Bohu, který si chce dělat to co, to, co On sám uzná za vhodné, ten svět, ve kterém my žijeme, nenávidí princip podřízenosti. Nenávidí princip toho, že někdo je, má, má jinou pozici, má, jinou, má jiné poslání, než někdo jiný. To vidíme ve, fmi, ve feministickém hnutí. A vidíme to mezi některými lidmi v církvi, kdy lidé přicházejí a říkají, my jsme rovnocení, muži, no raději, ženy mají stejná práva jako muži, ženy musí být schopny dělat všechno, co dělají muži, a ženám nesmí být zakazováno nic, co dělají muži, protože jsme si rovni. Konec toho otrokářství, když ženy byly v kuchyni, konec toho, když, když, na ženy bylo sedíváno z vrchu, konec na to, když ženy nemohly chodit do práce, konec toho, když ženy nemohly budovat kariéru, konec toho, když ženy nemohly být kazatelkami. Konec toho, když ženy nemohly být ve staršovstvu. Už jsme si rovni, máme před Pánem Bohem stejnou pozici a boží slovo říká, že ten princip podřízenosti, ten princip biblického mužství a biblického ženství je odrazem samotné boží trojice. A i když ten princip svět nenávidí, tak Bůh ho miluje. To je, jak to Bůh stvořil, to je, jak to Bůh udělal podřízenost církvi, podřízenost tahů muže a ženy, muži, kteří vedou, muži, kteří kážou, je naprosto v pořádku. Jak je to možné, že je to naprosto v pořádku? Protože se jedná o podřízení, které je obrazem Boží trojice. Že vidíte to v tom textu? A poštol Pavel říká, chci, abyste věděli. Tady je věc, kterou musíte vědět, kterou já chci, abyste věděli, a je to věc, kterou můžete vědět a můžete ji znát, a tou věcí je, že Bůh, to je, to je jak to naplánoval, to je, jak on to stvořil, chci, abyste věděli, co je boží pravda. Ať už na vás svět bude hulákat cokoliv, ať už feministky kolem vás budou říkat cokoliv, ať už někteří lidé v církvi budou usilovat o jakoukoliv jinou pravdu, Duch Svatý skrz Apoštola Pavla říká, chci, abyste věděli, že hlavou všech lidí je Kristus, hlavou manželky je její manžel a hlavou Krista je Bůh. A to, co máme v tom biblickém mužství a ženství, je odraz té boží trojice. Role muže a ženy jsou odrazem té boží trojice. A někteří lidé přijdou a řeknou, ale kazateli, ty jsi zapomněl na to, co říká Galackým 328. To je velice populární verš, který je v této debatě citován a jsou ještě další verše, ale tenhle ten je takovým ústředním. A lidé přijdou, když, když začnete mluvit o tom, že Muži mají jinou pozici než ženy, že mají jiný úkol, že mají jiné poslání než ženy, tak první verš, který časokrát slyšíte, je Galackým 3.28. Kde čteme, již není žid ani řek, již není otrok ani svobodný, již není muž ani žena, neboť vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši a lidé přijdou a řeknou, vidíš, v Kristu Ježíši jsme jedno. V Kristu Ježíši už není rozdíl mezi mužem a ženou. V Kristu Ježíši už je jedno, kdo je kazatelem, je jedno, kdo je starším, je jedno, kdo vede rodinu, je jedno, kdo, kdo je tím, kdo jde vyměnit to kolo u toho auta, je jedno, kdo jde a, a, a zneškodní toho lupiče, který je, který je u nás v kuchyni. Vidíte, v Kristu už jsme jedno, není rozdíl. Stejné role, stejné funkce, děláme všichni všechno, ale to, co tahle ta pasáž řeší, Galackým 328. A co co ta pasáž znamená je, že v Kristu ano, mezi námi není žádný rozdíl, ale ten rozdíl v té duchovní oblasti. My všichni jsme spaseni z milosti skrze víru. My všichni jsme stvoření k božímu obrazu. My všichni jsme před Pánem Bohem rovnoceni. Pán Bůh se nedívá na ženy jinak než se dívá na muže. A my my jsme všichni božími dědici. My všichni, muži i ženy, jsme dědici božího království. My všichni jsme syny a dcerami božími. V tomto smyslu již není rozdíl mezi židem a řekem. I žid má přístup k Bohu, i řek má přístup k Bohu. Není rozdíl mezi, mezi otrokem ani svobodným. Kristus není výsadou svobodných. Kristus je je pro všechny. A již není rozdíl mezi mužem a ženou, a, a, protože Pán, Pán, Ježíš Kristus Bůh zachraňuje i muže i ženy. A v tomto smyslu, v tom duchovním slova smyslu, není rozdílu. A ten jediný rozdíl, který je, je v naší pozici, v našich zodpovědnostech, v našich rolích, přesně tak, jak tomu učí například první list Korinským 11. kapitola a další místa v písmu. A skutečnost toho, že je muž hlavou ženy, neznamená, že je něco více, nebo že je lepší, nebo nebo že je nadřazenější. To jediné, co to znamená, je, má jiný úkol než ta žena, se kterou je si rovnocený. Stejně tak, jako neznamená, že Bůh otec je něco více, nebo že je Bůh otec lepší než Bůh syn. Rozumíme tomu? A poštol Pavel nám tam říká, že hlavou každého muže, hlavou každé ženy je její muž, stejně tak, jako hlavou Krista je Bůh. Je Pán Ježíš Kristus méně hodnotný? než Bůh Otec? Já doufám, že odpovíte, že ne. Je Pán Ježíš Kristus podřazený nebo, nebo méně cený nebo méně Bohem než první osoba Boží Trojice, než, než Bůh Otec? Já doufám, že všichni odpovíme, že ne, že rozumíme tomu, že Boží Trojice, každá jedna ta osoba v té Boží Trojici je, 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 je stoprocentně Bohem. Jsou si rovní. V tom svém postavení. Není to o tom, že jeden je méně Bohem a druhý je více Bohem a jeden je více důležitý a druhý je méně důležitý, než jsou si rovni, stejně tak jako je si roven muž a žena v tom biblickém mužství a ženství, ale podřizují se jeden druhému. že? Nebyl to Bůh otec, který přišel na zem a nebyl to Bůh otec, který zemřel na kříži. A není to, není to Bůh syn Ježíš, který přebývá v našich srdcích, není to Bůh syn, který byl poslán jako ten jiný přímluvce. V té boží trojici jsou si všichni tři, všechny tři osoby boží trojice rovnocené, ale mají různé úkoly, mají různé funkce a v té boží trojici my to, to, co vidíme, je podřízení se. Syn se podřizuje otci, duch svatý se podřizuje synu a je to v naprostém pořádku. A tak apoštol Pavel říká, chci, abyste věděli, že toto je, jak to Bůh uskutečnil. Tohle je, jak to Bůh stvořil. Chci, abyste věděli, že je to v pořádku biblické mužství a biblické ženství, jsou si rovní, ale je tam, je tam jiná funkce, je tam jiná pozice. Jsou tam rozdílné role. Jak tenhle ten svět nenávidí ten koncept, který jsme právě popsali z prvního listu Korinským? Jak se pod tolerance, lásky, nebo možná spíše pseudolásky a té fališné pokřivené lidské lásky, tenhle ten koncept zkrádá i do našich církví, kdy, kdy, nechceme slyšet to, co nám říká Boží slovo, ale raději slyšíme to, co přichází právě z té kultury a právě od těch feministek a právě od těch lidí, kteří nemají Boží moudrost, ale mají pouze lidskou moudrost a říkají, jsme si rovní a mažeme všechny ty, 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 rozdíly v těch našich rolích a funkcích, a ženy musí mít všechna ta stejná postavení, která mají, mu, mají muže. Ale to, co Apoštol Pavel říká, je, chci, abyste věděli, že tohle není, jak to funguje. Biblické mužství, biblické ženství je odrazem Boží trojice. A tenhle ten, tenhle ten odraz té Boží trojice, tohleto mužství a ženství, ta pozice, a já řeknu slovo, které je velice kontroverzní, ta pozice autorit, ta pozice vedení, to je další velice kontroverzní slovo v dnešní době, protože nám to potom připadá, že, že ženy jsou pod nějakým autoritářem, a pod nějakým tyranem, a že jenom mají držet ústa a krok a zůstat v kuchyni, zatímco muži prostě si užívají golf a jezdí na forbal a, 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 a do a všech těch, těch věcí. Ale, ale to je, jak to pán Bůh uskutečnil. A tohleto pořadí, nebo tato, tato, to uskutečnění, má být viditelné ve vztahu mužů a žen v církvi a v jejich rozdílných rolích. To znamená, to je to, jak to pán Bůh ustanovil, to je to, co máme před sebou. Biblické mužství a biblické ženství je odrazem boží trojice. Ten druhý bod, který máme před sebou, jsou verše 4, 5 a 6. A ten druhý bod by se dal nazvat biblická role muže a ženy mají být jasně viditelné při bohoslužbách. To znamená, a poštol Pavel říká, chci, abyste věděli, tohle jak funguje mužství, jak funguje ženství, jsme si rovni, ale máme různé pozice. Muži vedou, ženy pomáhají, ženy následují. Je to obraz té boží trojice a v těch verších 4, 5 a 6 a poštol Pavel říká, tady je, jak ty pozice mají být jasně viditelné, když se sejdete jako církev Pána Ježíše Krista na vašich bohoslužbách. A my čteme. Každý muž, který se modlí nebo prorokuje a má zahalenou hlavu, hanobí svou hlavu. A my se dneska nedostaneme k tomu, co znamená prorokuje, dostaneme se k tomu někde ve 14. kapitole, kde Apoštol Pavel bude znovu mluvit o proroctvích. Nemůžeme se vypořádat se vším, co je v tomhle textu toho dnešního dne. Ale Apoštol Pavel říká, každý muž, který se modlí nebo prorokuje a má zahalenou hlavu a tím, tím myslí tu svoji fyzickou hlavu, tam je použito jiné slovo, hanobí svou hlavu a, a tím je míněno tu hlavu, a, které on je podřízen. Každá žena, která se modlí nebo produkuje se zahalenou hlavou, s tou svojí fyzickou hlavou, s nezahalenou hlavou, a hanobí svou hlavu, nebo je to jedno a to též, jako kdyby se oholila. Nebo jestliže si žena nezahaluje hlavu, ať se už také ostříhá, a jestliže je pro ženu potupou dát se ostříhat nebo oholit, ať se zahaluje. A tak to, čem já jsem přesvědčený, že v těle těch verších máme, je, konkrétní aplikace toho předchozího principu. Kvůli rozdílným rolím, kvůli rozdílnému postavení, i když jsme v Kristu jednotní, i když jsme jako muži i ženy všichni stvoření k božímu obrazu, kvůli právě těm rozdílným rolím, z nějakého důvodu, Duch Svatý skrze Pavla nám říká, že muž, když se modlí a prorokuje, tak to má činit s nezahalenou hlavou. To znamená, tu část svého těla, ve které je mozek, nemá mít přikrytou čepicí, kloboukem, šátkem nebo čímkoliv jiným. Proč? Protože by hanobil tu svoji hlavu, kterou je, kterou je Kristus, tu svoji hlavu míněno už ne fyzickou, ale tu hlavu v tom smyslu té, té autority. To jsou ty dvě slova, která tam jsou použita. Zatímco žena se má modlit a prorokovat se zahalenou hlavou, a když to činí bez zahalené hlavy, tak tam znova dochází k hanobení té její hlavy, ne, ne té fyzické hlavy, ale té hlavy, která je nad ním. To je to, co tyhle ty verše říkají. A pokud se žena, ještě tam dodáno v tom šestém verši, nezahaluje, tak Apoštol Pavel říká, to už se rovnou může ostříhat. To už si rovnou může oholit ty své dlouhé vlasy, proč? A protože je to nějakým způsobem potupné. A Jestliže je pro ženu potupné dát se ostříhat nebo oholit, tak ať si ty své vlasy zahalí, ať se, ať se zahalí, když se modlí nebo prorokuje. To znamená, to je to, co apoštol Pavel říká v těch verších 4, 5 a 6. A ten třetí bod ve verši 7 je. Biblická role muže a ženy mají své ustanovení ve stvoření. To znamená, apoštol Pavel nám říká, chci, abyste věděli, že i když muž a žena jsou si rovni, tak mají rozdílné pozice, mají rozdílné role. Muži vedou, muži se starají, muži ochraňují, muži jsou tou hlavou. A žena, která je rovnocená, neméněcená, ne otrokem, ne služkou mužovou, tak i když jsou si rovnoceni, tak ta role ženy je být pomocnicí, ta role ženy je být podporou, ta role ženy je a následovat. Tak jako církev následuje Krista. Na druhé straně muži mají milovat své ženy, tak jako Kristus miluje a církev, sebeobětující se láskou. Pavel říká, tenhle ten princip je viditelný při těch vašich společných bohoslužbách, když si muži nezahalují hlavu a když si ženy zahalují hlavu. Když si muži nezahalují hlavu, tak dávají úctu té své hlavě, kterou je Kristus, a když si ženy zahalují, když si ženy nezahalují hlavu, tak tak nedávají úctu té své hlavě, kterou je jejich muž. A v sedmém verši, tak jak já tomu rozumím, vidíme, že ta biblická role muža a ženy mají své ustanovení ve stvoření. Všimněte si, že Apoštol Pavel nám nyní nedává příklad z kultury. Apoštol Pavel zde neříká, chci, abyste si zahalovali hlavu, protože v Korintu se děje to a to a, a ženy vypadají tak a tak a když vy se sejdete na těch schromážděních a nebudete mít zahalenou hlavu, tak si vás lidi budou plést s prostitutkami nebo feministkami, které si stříhali vlasy a, a, a měli hesla, že, že, že jsou rovnoceními s mužny. Ne, Apoštol Pavel pokračuje v tom svém argumentu, říká, že proto, abychom nehanobili svou hlavu, ať už jsme muž nebo žena, máme dělat nebo nedělat jednu nebo druhou věc. A potom v sedmém verši naprosto plynule přechází a říká, muž si nemusí, a to slovo ve skutečnosti je nesmí, stejně tak, jako je použito v desátém verši, muž si nesmí zahalovat hlavu, nebo tě božím obrazem a jeho slávou. Žena pak je slávou mužovou. Proč si muž nesmí zahalovat hlavu, když komunikuje s Bohem při veřejných modlitbách? A mě přitom napadlo, proč si my jako muži dnes v 21. století v Kuřimi sundáme čepici, když se modlíme. Všimli jste si toho někdy? Mnohokrát, když se sjedou přesťané dohromady, u hrobu, na svatbě, u nějaké modlitby, u jídla, jsme někde venku na pikniku a máme pokrývku hlavy muži, tak muži automaticky si sundavají čepice. Všimli jste si toho někdy? Smeknou. Jo. A možná, možná bychom mohli říct, je to kulturní záležitost, to je to, co prostě v České republice děláme. Možná je to kulturní záležitost, ale... Minimálně boží slovo mluví o naprosto stejné věci, když apoštol Pavel říká, muž nesmí si zahalovat svoji hlavu, protože ten důvod je nekulturní, ale protože on je obrazem božím a je boží slávou a žena je na druhé straně slávou muže. To je ten důvod, který nám apoštol Pavel dává. To, co Pavel říká, je, že když se muži modlí k Bohu, když muži prorokují, když muži komunikují s Bohem, tak je nutné, aby odkryli, aby ukázali Boží slávu, protože muž je obrazem Boží slávy. Aby odkryl ten Boží obraz, aby zjevení té Boží slávy, které je v jejich mužství a které je zviditelněné při modlitbách, bylo odkryto. To je, jak já rozumím tomu verši, který je veršem 7. Žena na druhé straně, která je také stvořena k Božímu obrazu a která je rovnocená, rovnoprávná s mužem, tak je zde ale označena ne za slávu boží, ale je zde označena za slávu mužovu. Co to znamená, je, že ona je odrazem svého muže, ona je odrazem slávy svého muže, ona je obrazem lidství. A tento obraz lidství, tento obraz lidské slávy má být při komunikaci s Bohem, při veřejných modlitbách a proroctvích zakryt. To znamená, to, co, to, co Apoštol Pavel dělá, jestli, jestli mu dobře rozumím, je, že Apoštol Pavel říká, když se sejdete, když se modlíte, Muži si nezakrývají hlavu, protože muži jsou obrazem boží slávy a boží sláva nemá být zakryta. Na druhou stranu, když se modlí ženy, ženy jsou obrazem lidskosti, protože, jak se za chvilku dozvíme, byly vzaty z muže, jsou obrazem mužovi slávy, slávy jejich manželů, jsou obrazem té lidskosti a ta lidskost při komunikaci s Bohem má být zakryta. To znamená, obraz boží nezakryt při komunikaci s Bohem, obraz muže nebo, nebo sláva, sláva muže zakrytá, protože se rovná té lidskosti. Jinak řečeno, muži žena odrážejí slávu někoho. Muž odráží slávu boží, žena odráží slávu svého muže. Muž odráží uh, slávu hospodina, žena svého manžela. Jak k tomu ale Apoštol Pavel došel? Že jeden to má tak a druhý to má jinak. to Apoštol Pavel vzal, že muž a zrovna muž bude obrazem Boží slávy a žena bude obrazem pouze svého muže. Já jsem četl jeden zajímavý e-mail minulý týden, kdy jedna sestra psala, že je nevhodné říkat, že ženy nemohou být ve vedení církve, že ženy nemohou být. Kazatelkami, že jim to strašně ubližuje, že je to strašně diskriminující a, a že nezná žádné, písmo, žádné místo v písmu, které by o tom mluvilo. A, a jeden bratr v Kristu, bratr Jirka Král, velice slušně, velice dobře té sestře s respektem a s ústou odpověděl a poukázal na některá biblická místa, kde Boží slovo říká, že mě učit nedovoluji. A ta sestra. Ve vší vážnosti odepsala vysvětlení této pasáže, když apostol Pavel říká, že mě učit nedovoluji. A ona říká, je pravděpodobné, že apostol Pavel byl ženatý. Na tom se shodneme, to je, to je pravděpodobné. A ona, ona k tomu přidává, a je pravděpodobné, že apostol Pavel měl velice špatné manželství a že byl zahořklý vůči své ženě. A když potom psal tuhle tu pasáž, v Biblii, tak se to tam promítlo, ta jeho hořkost vůči tomu jeho manželství a vůči té jeho ženě. A tak natruc tam napsal, že ně učit nedovoluji. Je to možnost, asi to možnost je, že to je ten důvod, proč to Apoštol Pavel napsal, ale my, kteří máme vysoký pohled na písmo a rozumíme tomu, že to není Apoštol Pavel, který něco píše, ale je to Duch Svatý, který používá Apoštola Pavla k tomu, aby zapsal Boží slovo, tak rozumíme tomu, že to pravděpodobně není ten důvod. A my bychom stejným způsobem mohli polemizovat v tomto místě. Proč apostol Pavel říká, že muži jsou obrazem božím a ženy jsou obrazem jejich muže a Pavel je šovinista a já nevím, kdo ví co? Ale apostol Pavel sám, Duch Svatý sám nám dává v 8. a 9. verši důvod, proč je to tak, jak to je. A ten důvod je stvořením. Osmý verš, muž totiž není z ženy, nýbrž žena z muže. A samozřejmě apoštol Pavel se vrací k Adamovi do Genesis 2. kapitoly, že? A v devátém verši říká vždyť nebyl stvořen muž kvůli ženě, ale žena kvůli muži. Adam v Genesis 2. kapitole byl stvořen božímu obrazu, je stvořen bohem. A potom, když byla stvořená žena, byla stvořená stejným způsobem? Ano nebo ne? Byla žena stvořena stejným způsobem, že Bůh vzal prach země a, a sformoval to tělo a vdechl do něj, vdechl do něj život? Nebo byla Eva stvořena jinak? Že? A my, kteří věříme Genesis, tak víme, že Eva byla stvořena tím způsobem, že Bůh uspal fyzického Adama, který opravdu skutečně žil na téhle zemi, vzal kus masa z jeho boku, z toho sformoval skutečnou fyzickou Evu a dal jí život. A to je to, co apoštol Pavel zde říká a to je, proč, to je na čem zakládá ten svůj argument. On říká, biblická role muže a ženy mají své ustanovení ve stvoření. To není o tom, že já jsem si to vymyslel, to není o tom, že já jsem závodný na svou ženu a, a potřebuji teď všem ženským dokázat, že my muži jsme lepšími, ale bere nás na to stejné místo, kam nás bere zbytek písma právě do stvoření. Muž není z ženy, nejbrž žena z muže, muž byl stvořen první. Že nebyl stvořen muž kvůli ženě, ale žena kvůli muži, Je to, je to muž, který byl stvořen a žena byla stvořena jako pomoc. Je mu rovna. To je to, co apoštol Pavel říká. Tohle není něco, s čím přišli lidé. Žena není služkou, žena není otrokem. Žena není mužovou hračkou. Žena není mužovou útěrkou nebo, nebo, nebo hadrem na, na podlahu. Žena není mužovým poskokem, ale nicméně ty role jsou rozdílné. Každý máme nějakou roli, každý máme nějakou práci, každý jsme povoláni k něčemu odlišnému. A poštel Pavel říká, chci, abyste věděli, že tahle ta odlišnost, tahle ta podřízenost je odleskem, obrazem Boží Trojice. To další, co poštel Pavel říká, je tyhle ty role, tahle ta odlišnost, tohle, jak by se to mělo projevit ve vašem schromáždění muži, vy jste obrazem boží slávy, ženy, vy jste obrazem slávy svého muže, když komunikujeme s Bohem, A je sláva boží odkryta, obraz boží slávy, ať je odkryt. Ženy, vy jste odleskem slávy svého muže, ať je ta lidskost zakryta. A mimochodem, a poštol Pavel zde nemluví o nějakém hábitu. A poštol Pavel zde nemluví o tom, že si máte nasadit černý pytel na hlavu a, a mít tam jenom vyřízlé dvě oči. Uh, to, to slovo pro tu pokrývku je, je něco, co se pokládá na hlavu. Šátek, uh, šála, něco, co jde přes hlavu, ne, ne tak, jak to známe například z muslimských zemí. Tohle to není něco, s čím přišli lidé. A nejen to, Pavel dodává ještě další důvod, kvůli kterému má mít žena zahalenou hlavu, když se modlí. A jestli už jste se dívali do desátého verše. Tak budete možná udiveni, protože v desátém verši čteme další důvod, proč žena má mít zahalenou hlavu. A poštol Pavel říká, proto musí mít žena na hlavě znamení moci kvůli andělům. A poštol Pavel říká: žena má mít na hlavě znamení moci kvůli andělům. Ne kvůli tomu, že v Korintu to funguje tím způsobem nebo jiným způsobem, ne kvůli tomu, že korinská kultura si splete křesťanky, když nebudou mít zahalenou hlavu, ale to, co je zde napsáno, je doslovně. Proto musí mít žena na hlavě znamení moci kvůli andělům. Kdo jsou ty andělé, kvůli kterým má mít žena na hlavě znamení moci? Co mají andělé společného s tím, jestli někdo má zahalenou hlavu při modlitbách nebo ne? Proč potřebují andělé znamení moci, které je na, na hlavě ženy? Proč najednou apoštol Pavel mluví o andělích? A ten, ten důvod pravděpodobně, proč apoštol Pavel mluví o andělích, je, protože andělé mimo jiné také pozorují boží stvoření a pořádek, který do něj Bůh vložil. Pamatujete si, my už jsme v prvním listu korinským četli o andělích. A my jsme o nich četli ve čtvrté kapitole, v devátém verši, kde Apoštol Pavel říká, zdá se mi, že nás Apoštoli Bůh postavil jako poslední, jako odsouzené na smrt, neboť jsme se stali divadlem světu, andělům i lidem poštol Pavel v tom svém apoštolství a ve vší té své těžkosti a tíze a, a zápasech říká, mně to připadá, jako kdyby nás apoštoli Bůh vzal a dal nás na jeviště a těmi lidmi, kteří se dívají, jsou nejenom lidé, nejenom svět, který je kolem, ale i anděle, doslovně ty, ty, ty duchovní bytosti, které jsou kolem nás. A Pavel ví, že stejně tak jako apoštole, tak i schromáždění církve je pod drobnohledem Těch přihlížících andělů. Dívají se na nás, pozorují nás, sledují, jak Bůh uspořádal všechny věci, včetně rolí, které dal mužům a ženám. A andělé se učí, andělé pozorují. Věděli jste, že andělé nejsou ani muži, ani ženy? Že andělé nejsou touhletou formou, že nejsou pohlavními bytostmi? Že jsou duchovními bytostmi a nemají pohlaví? Bible o nich mluví vždycky v mužském rodě, ale, ale nejsou, nejsou pohlavní bytosti. Uh, anděle neznají a nikdy nezakusí vykoupení z hříchu. Věděli jste to? Uh, anděle, anděle, nerozumí tomu, co znamená být znovu zrozeným, uh, způsobem, kterým tomu rozumíme my, protože když anděle zřešili a Bůh je, uh, Bůh je uh, vyhodil z nebe, tak Bůh je odsoudil a není návratu pro anděle. Bůh, Bůh nezachrání jednoho jediného anděla, který šel se satanem v té spouře proti pánu Bohu a žádný anděl nikdy nezakusí nový život, znovu zrození, obnovu. A tak andělé se dívají z nebe, dívají se na církev, dívají se na to, jak Bůh uspořádal církev, dívají se na to, co se v církvi děje, dívají se na to pořadí těch autorit, dívají se na to, jak, jak, jak Bůh ustanovil spasení, protože to jsou věci, které, které oni neprožijí, a my čteme v listu efeským ve třetí kapitole v desátém verši, že je to skrze církev, nebo že skrze církev se tak nyní má stát známou vládám a autoritám v nebesích přerozmanitá boží milost. A poštol Pavel říká, že přerozmanitá boží milost se stane známou i andělům, to jsou ty, to jsou ty mocnosti v nebesích, právě skrze církev. My jako církev zvěstujeme... Tím, co hlásáme, tím, co děláme, tím, jak se chováme, i v rolích muže a ženy, i v tom, jak dodržujeme to, pro co Bůh stvořil muže a pro co Bůh stvořil ženy. A v mém pohledu i to, jestli si zakrýváme hlavu nebo nezakrýváme hlavu při, při těch bohoslužbách, když se modlíme nebo prorokujeme, tak dáváme tu boží moudrost, vyhlašujeme, ukazujeme tu boží moudrost tomu světu, který je kolem nás ale i těm andělským bytostem. A tak andělé se učí. Andělé se učí, a jak musí být ohromeni. Jaká nádherná podívaná to pro ně musí být, když sledují církev a vidí, jak úžasně moudře Bůh nastavil církev. Jak úžasně a moudře Bůh zajistil spasení hříšních lidí v pánu Ježíši Kristu. Pouze skrze víru, pouze z milosti, pouze v pánu Ježíši Kristu. Jak andělé musí být ohromeni, když vidí boží moudrost v tom, že Bůh stvořil muže a ženu rovnoceně, ale dal jim různé funkce a dal jim různá poslání. A je to muž, který vede, je to žena, která se podřizuje. A jak andělé musí být ohromeni, když, když pozorují a učí se tyhle ty věci, které oni sami nikdy nezažijí, když, když oni nevědí, jaké to je být uprostřed těchto věcí. A velice rychle čtvrtý bod, rozdílnost v roli muže a ženy neznamenají Nerovnost. Rozdílnost v rolích muže a ženy neznamenají nerovnost. A tady je to důležité varování, které přichází v této pasáži. Co se stane, pokud bychom si přečetli pouze verš 3 až 10, je, že bychom si mohli myslet, že muži jsou lepšími, že muži jsou lepšími než ženy, že muži nepotřebují ženy, že, že, že ženy jsou druhořadé, ale, ale Pavel nás chce vyvarovat tohoto omylu a proto. Proto nám Bůh dává ještě 11. a 12. verš, kde čteme, Avšak v pánu není ani žena bez muže, ani bu, ani muž bez ženy. Ve 12. verši, neboť jako je žena z muže, tak také muž skrze ženu. A to všechno je z Boha. A to, co apoštol Pavel zde říká, je, že rozdílnost v našich rolích neznamená, že si nejsme před Bohem rovni. Také to neznamená, že nepotřebujeme jeden druhého, že. Že muži si vystačí bez žena, ženy si vystačí bez mužů, nejsme na sobě vzájemně závislí. Vidíte to tam? Žena ani v pánu není žena bez muže, ani muž muž bez ženy. Co to znamená? Žena bez muže není, protože kdyby nebyl Adam, tak by nebyla žena. Že? Prvotní, první žena byla vzatá z muže, to je, jak je žena z muže, ale muž není bez ženy. Jak, jak není muž bez ženy? Protože jsou to ženy, které rodí děti, že? Každý muž, kromě Arama, je zrozen z ženy. Je tam, ta, je tam ta vzájemná propojenost, je tam ta, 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 ta rovnost, ta závislost. nebo jako je žena z muže, tak také muž skrze ženu. Žena byla vzatá z muže, opět, z Adam, Arama, ale muži se rodí skrze ženy a to všechno je z Boha. To znamená, ano, žena byla stvořená druhá, ano, žena byla vzatá z muže, ano. Eva byla stvořena z Adamova žebra nebo, nebo z Adamova boku, ale žádný muž se od té doby nenarodil bez ženy. Muži, kdyby vás verše 3 až 10 vedli k tomu, že máte být autoritativní a, a pišní a myslet si, že vaše ženy nejsou důležité a že se k ním můžete chovat jako k otrokyním, uvědomte si, že byste tady bez nich nebyli. Že ženy jsou důležité, že ženy jsou rovnocené, ale máme jinou pozici. Pátý bod. A poštol Pavel velice jasně a přímo říká, vy buďte soudci. A tak bratři a sestry, toho dnešního rána, každý jeden z nás jsme zváni k tomu, abychom sami posoudili. Ve 13. verši Apoštol Pavel říká, sami posuďte, korinští. Je vhodné, aby se žena modlila k Bohu nezahalena? Já jsem právě strávil verše 2 až 10, říká Apoštol Pavel, v tom, že jsem vám vysvětlil, biblické mužství, biblické ženství, to, jak je to odrazem té boží trojice, jak se to má projevit při těch vašich veřejných schromážděních, že to není založeno na tom, že já jsem manželem, který měl špatné manželství, já jsem zahořklým, ale že je to založeno na stvoření a nejenom na stvoření, ale že je to i obrazem pro anděli. A korinští teď, když jsou všechny ty argumenty na stole, teď, když jsou všechny karty odkryté, teď, když, když vidíte všechny ty důvody, které nám boží slovo dává, korinští Sami posuďte. Sami zvažte, použijte svoji moudrost, tak jak vám ji pán Bůh dal. Je vhodné pro ženu, aby se modlila k Bohu nezahalená? Jakou očekává poštol Pavel odpověď? Minimálně od korinských. Není. Protože když se modlí nezahalená, tak hanobí svoji hlavu. Že on už tu odpověď dal v těch předchozích verších. A to je aplikace pro ženy. To je, jakým způsobem mají se chovat, když se veřejně modlí, veřejně prorokují, jak mají veřejně vyjádřit svou podřízenost, jak mají veřejně vyjádřit tu úctu té své hlavy. A na druhé straně, nejen když se muž modlí s pokrývkou hlavy, ale také když muž nosí dlouhé vlasy, je mu to pro ostru. Muži mají vypadat jako muži a ženy mají vypadat jako ženy. Ve 14. verši a Pavel říká, neučívá sama příroda, že nosí-li muž dlouhé vlasy, je mu to pro ostru to znamená, muži nemají nosit dlouhé vlasy, je to, je to pro ostudu, sama příroda. Tak, jak to pán Bůh nastavil, vás to učí. A my jsme minulý týden měli rozhovor s Vlaďkou, já jsem jí říkal, Vlaďko, příští týden bude kázání na pokrývku hlavy, a, a ne, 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 pokrývku hlavy, ale to o tom, že a, pro muže je, jsou dlouhé vlasy ostudou. A Vlaďka říká, no jo, a měla dobrou otázku, ale co znamená dlouhé vlasy? Jsou moje vlasy už moc dlouhé? O no, Petrovi jsou moc dlouhé? A Vlaďka doufala, že to řecké slovíčko bude vyjadřovat nějakou délku, já osobně taky. A musím tě zklamat, to nevyjadřuje nějakou délku konkrétní. My nemůžeme být farizei a říct, ale jestli máte vlasy další než 10 cm, tak už překračujete boží přikázání. A to, co já si myslím, že to znamená, je, že my, když se podíváme kolem sebe, tak vidíme, že naši muži mají kratší vlasy než naše ženy. Kdyby kdybychom tady dneska měli pět otců, a pět svobodných s vlasami, tak jako je má Jana, nebo druhá Jana, Laura, Sharon, nebo nebo ostatní ženy. A všechny naše ženy by měly sestři, chratka Koloříka, Jonathana, nebo bratra Petra, nebo Vesliho. Tak by to bylo takové nějaké zvláštní, protože sama příroda nás učí, že ženy mají mít další vlasy než muži. To je, to je všechno, co Apoštol Pavel říká. A, ale sami posuďte. Je vhodné, aby žena se modlila k Bohu nezahalená? V 15. verši Apoštol Pavel dodává, nosí žena dlouhé vlasy, je jí to k slávě. Neboť dlouhé vlasy jsou jí dány místo pokrývky. A teď, my, když čteme, že dlouhé vlasy jsou jí dány místo pokrývky, my bychom si automaticky mohli myslet, že tím, že žena už má dlouhé vlasy, už nepotřebuje mít tu pokrývku v hlavy, a mohli bychom si oprášit ruce, mohli bychom si říct jednoduché řešení. Ženy, když mají dlouhé vlasy, už nepotřebují nosit pokrývku hlavy, když se modlí nebo když prorokují. Ale já tam vidím, já tam vidím jeden problém a ten problém je ve verši 6. Protože ve verši 6 nám apoštol Pavel řekl, nebo jestliže si žena nezahaluje hlavu, ať už se také ostříhá. To znamená, apoštol Pavel v tom verši 6 předpokládá, že ta žena má dlouhé vlasy. A pokud si na ty dlouhé vlasy nedá pokrývku, tak ať už se rovnou ostříhá. Ale jestliže je pro ženu potupou dát se ostříhat nebo mít oholenou hlavu, tak ať se zahaluje, když se modlí. To znamená, to, znamená, to co já zde vidím, to, jak já tomu rozumím, je, že a, ta pokrývka, která je zmiňovaná ve verši 5, a, to znamená to něco, co se dává na ty dlouhé vlasy, a, je pokrývka, která je nošená pouze při, při modlitbách, zatímco ty dlouhé vlasy jsou pokrývka, která je dána stvořitelem 24 hodin denně, 7 dní v týdnu těm ženám a vyjadřuje, jsou jim dány jako sláva. To znamená, já si myslím, že ten 15. verš rozlišuje mezi pokrývkou, která je v dlouhých vlasech, ta je dána Bohem, ženy nosí každý den nesadeně a má nějaký význam, ale potom, když se ještě sejdeme a jsme na těch společných bohoslužbách, modlíme se, prorokujeme, já si nemyslím, že my dnes prorokujeme tím způsobem, kterým prorokovali korenští, k tomu se vrátíme v té 14. kapitole. Tak ještě má přijít ta druhá pokrývka, to, že si něco dáme na ty dlouhé vlasy. A pokud si na ty dlouhé vlasy něco dát nechceme, tak ať, ať se rovnou oholíme. A to je to, co říká poštol Pavel. A někdo může přijít a řekne tohle je všechno zajímavé, ale jedná se pouze o kulturu. No, netrefil jsi to, všechna tvoje ostatní kázání, bratře Kolaříku, jsou jedinečná, nejlepší, suprová, úžasná, nádherná, nejlepší. Ale tady jsi to netrefil. Tady se jedná o kulturu. Tady, tady, tady si nedocenil tu, tu tíhu té kultury. Ať už s tím, že se ženy mají podřizovat svým mužům, dneska žijeme v jiné době, dneska už nic takového neplatí, to je před dvěma tisíci lety, to je středověk, to je, to je doba temna, dneska už se věci mají jinak. Ať už s Tom, si to nepochopil, anebo si to nepochopil s tou pokrývkou hlavy. To bylo také kulturní. Já bych ještě rád zmínil ten 16. verš, který je tím šestým bodem toho dnešního kázání. A ten šestý bod je jednoduše v tom, že Pavlovo učení je pro všechny. A poštol Pavel říká, kdyby však měl někdo z klonce přijít, o tom biblickém mužství, o tom biblickém ženství, o tom, jestli je ženu, v, pro ženu vhodné, aby se při modlitbách nezahalovala. A poštol Pavel, takový zvyk nemáme ani my, ani boží, ani boží zbory. My jako apoštolé nemáme, nemáme, zvyk, který by byl jiný, než ten, který se vám právě předal. A chválím vás za to, že se držíte pevně těch věcí, které jsem vám předal. A korenští Kdybyste si mysleli, že je to pouze něco, co se týká Korintu, protože tam máte takové makové ženy. My nemáme takový zvyk jako apoštole, ale, ale nemáme takový zvyk ani, ani v jiných božích zborech. To znamená, já jsem přesvědčen osobně o tom, že to Pavlovo učení je pro všechny, že ty důvody, které on dává, ať už tomu biblickému můství nebo ženství, nebo toho, tomu, jak se to má projevit při těch společných bohoslužbách, nejsou kulturní, ale vychází ze stvoření, a vychází z reflexe té slávy, a kterou my odrážíme, až jsou pro anděly nějakým způsobem. A tak ta moje otázka pro vás toho dnešního rána je, pokud nejste znovu zrození, jestli jste pod hlavou, kterou je Kristus. Jestli je Kristus tvojí autoritou, jestli je Kristus tvým pánem. Protože pokud Kristus není tvým pánem a toho dnešního rána nemůžeš vyznat, že Kristus je mým pánem a mojí autoritou a mojí hlavou, potom nejsi znovu zrozený a potom, potom nebudeš trávit věčnost tu nohou pro je jediného Boha. A ta jediné, ten jediný způsob, ta jediná možnost, jak, jak člověk může být pod autoritou Krista, je, že bude znovu zrozený. Že pán Bůh mu ukáže na jeho hříchy, že pán Bůh mu ukáže na to, že potřebuje činit pokání, na to, že pán Ježíš Kristus je jediným zachráncem. Když nás Bůh znovu zrodí, tak jsme pod tou hlavou, kterou je Kristus. A pokud toho dnešního rána zde sedíte a jste tu a jste křesťané, tak ta otázka z tohoto textu je, jak to funguje u vás doma? Kdo je hlavou vaší rodiny? Následujete světský model nebo následujete biblický model? A budeme se držet toho, o čem apoštol Pavel říká, že chci, abyste věděli? A nebo se budeme držet toho, co na nás hlásá, huláká, provává ten svět, který je kolem nás? Dělají muži to, k čemu jsou povoláni muži a ženy to, k čemu jsou povolány ženy. Máme radost v těch našich pozicích. Vedeme my jako muži jako tyrani, anebo vedeme s tou láskou kristovou, když jsme ochotni za ty naše ženy položit svůj život, kdy jim sloužíme, kdy se o ně staráme, kdy, kdy, kdy usilujeme o jejich čistotu, kdy usilujeme o to jejich budování. A jsme ženy, které, které následují naše muže a, a brblají si a a brblají br si pod ruku, já bych řekl, brblají si pod vousy, ale ženy nemají vousy a, a, a jsou s tím nespokojené a jsou svádlivé a, a je to pro ně těžké, anebo, nebo následujeme a podřizujeme se radostně. Protože si uvědomujeme, že i ta moje pozice jako ženy je odrazem Boží trojice a pokud si ženy myslí, že to mají těžké a, a, a je to náročné, vzpomeňte na Pána Ježíše Krista, který se, který se podřídil Bohu Otci, který, který následoval vůli svého Otce a který přišel na tuhle zem, a zemřel na kříži, a byl, byl proklet, a byl, byl vysmíván, a bylo na něj pliváno, a, a prolil svou svatou krev za hříšníky. Jak jedinečné bylo to podřízení se Krista, jak jedinečným příkladem je i pro nás. A v neposlední řadě nás ten text učí i o tom, že máme zvážit, jak se to biblické mužství a to biblické ženství má projevit při těch našich společných bohoslužbách. A tak. Já vím, že je to pasáž, která je náročná, vím, že je to pasáž, na kterou možná častokrát neznáme, nebo jsme ji možná častokrát neslyšeli vykládánou. Já vám jenom chci říct, že ať už přijedete příští týden jakkoliv, s pokrývkou hlavy, nebo se budete modlit s pokrývkou hlavy nebo bez pokrývky hlavy, já se na vás nebudu dívat divně. Mojí prací není zalíbit se lidem. Mojí prací není vám říct nejnovější poznatky z kultury a filozofie. Mojí zodpovědností před Pánem Bohem je, Vyložit to písmo, tak jak si myslím, že to, co to, co to znamená. A to že jste slyšeli toho dnešního rána. Zvažte to, modlete se za to, přemýšlejte o tom a snad Pán Bůh dá, že i to dnešní slovo bude k našemu pozbuzení a bude k našemu růstu, a bude k našemu obohacení. A za to tě, Pane Bože, prosíme ve jménu našeho zdravého spasitele, Páne Ježíše Krista. Bože, prosíme tě o to, aby jako muži jsme dělali to, k čemu ty jsi nás jako muže povolal, abychom vedli naše rodiny, abychom vedli církev s láskou. Prosím tě, Bože, za sestry, za to, aby oni si uvědomovali, že je to nádherná pozice, kterou ty jsi jim dal. Prosím tě, Bože, o to, aby si proměnil naši mysl, tak jak jsme zahlceni těmi lžmi, které slyšíme, každý den a každý týden v našem okolí, které jdou proti Tvému slovu, které jdou proti Tvému řádu autorit, které jdou proti všemu tomu, jak Ty si to ustanovil a udělal. A Bože, prosíme Tě o to, abychom vždycky stáli pevně na Tvém slově. Aby Tvoje slovo bylo tou finální autoritou v našich životech. Abychom nebyli souci Tvého slova, ale aby Tvé slovo bylo soudcem našich životů. Děkujeme za Tvoji ohromnou lásku Děkujeme za tvoji ohromnou milost. Děkujeme za to, že jsi se stal naší hlavou, že jsi nás adoptoval do své rodiny, že jsi nás ve své milosti zachránil. A Bože, prosíme tě o to, abychom žili ke tvé slávě a cokoliv budeme v našem životě dělat, tak abychom to dělali a s myslí upřenou na tebe a s tím, že ti chceme přidat, přinést tu slávu, která ti náleží. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.